Zdravím tady Trot, vítám vás u 18. dílu kampaně za upíří rod von Karstein, kde jsme si vytvořili takové malé dominium, takovou malou říši uprostřed starého světa. Samozřejmě je v plánu dále ji rozšiřovat, ostatně naše armády právě obléhají další města. Akorát nevím, jestli jsme měli v plánu na ně zaútočit, anebo je vyhladovět. Tak ale mohli bychom si dát nějakou tu obléhací bitvu, útok na hradby, i když v téhle té kampani to děláme docela často. Minule taky Vlad získal své unikátní předměty, což je naprosto super skvělé a úžasné. Těžko může být silnější, má maximální level. Ještě tak bychom potřebovali možná mu něco vyměnit v inventáři. Zbroj štěstěny, ta je docela slušná. Jako hodně dobrá zbroj, fyzická odolnost, ochranné kouzlo. Vladovi se to krásně sčítá. 28 magická obrana a 8 fyzická. Prsten máme, Lektvar bych asi vyměnil. To léčení pro něho není úplně potřebné, zvlášť když má věčně hlad. A navíc má ještě krvesaje, takže se léčí dvojnásobnou rychlostí, nebo jak to funguje, ten přepočet, těžko říct. OK, tady asi převrátíme tak, pokud nechci něco vylepšit, postavit, šetřím na něco peníze? Možná. Tak, už jsem je utratil, vyřešíme v příštím tahu. Vladovi tady přijde upírka. Jo, dostane zase svoji upírku. Tady možná ani dobývat nebudeme, pokud tahle armáda sebere odvahu a zaútočí na nás. Mohli by, chlapci šikovní. Tím pádem bychom se do útoku vrhli zde. Jo, příští tah, až se nám dostaví druhý pár obléhacích věží. Tak fajn, pokračovat v obléhání, převrátit tah. Nic dalšího tady nevymyslím, co to... Jo, moment, Necromon se vrací domů. A potrvá mu to ještě docela dlouho. Vyzvědy, zvýšit příjmy, tak tebe švihneme do města, které nám vydělává nejvíc peněz. Když už ho máme, tak si ho necháme. Ukrást technologii. Chlapče, ty bys úplně klidně se mohl tady zastavit u trpajzlíků a naučit se u nich, jak se mlátí do železa. To by nám docela pomohlo. Nevím teda, odkud berou naši kostlivci své zbroje. Řekl bych, že ti základní v nich prostě umřeli. Oni vlastně žádnou zbroj nemají. Teda kromě toho štítu. Počítá se štít jako zbroj? A nebo jako zbraň, jednoruční. Jak kde, řekl bych. Třeba v Dark Souls můžete používat jenom dva štíty a zabíjet tím všechno. Ne, že bych to někdy zkoušel, ale viděl jsem to na videu. Tak. A ti lepší kostlivci, hrobní stráž, tak to mají z nějakých pradávných hrobek, kubek. Jo, teď bys nám rád dal mír, já vím. Já vím, že bys nám dal rád mír, ale já chci veškeré tvoje území a hlavně byl si to ty, co fandil Ostermarku a šel mu pomoct. Já mám pochopení pro tady tenhle ten druh věrnosti, ale ne když je proti mně. Tak, obranné spojenství ne. Máme dohodnou točení? Nemáme. Vy máte stejně jenom jedno město, ne? Trpaslíky zatím neválčíte. A to jedno město má v sobě zlatý důl. Sice je to pro nás nepříjemné prostředí, jakože nezískáme z toho úplně 100%, nevyždímeme to do mrtě, ale i tak by se to mohlo hodit. No až už nebudeme mít kam utočit. Já se chci držet od hor dál, protože tam jsou trpaslíci a trpaslíci v horách, to je děs. To je horší než elf v lese. Což mi nepřátelského ne, on mě to zabil. On mi zranil tu moji upírku, kterou já dostávám k svojí armádě. No tak, to je blbec. Jak já ji mám asi teďko levelovat? To mi vysvětlí. Zničení frakce, jo. Vstup do válečného Karakzifin, to víš, jo. To víš, že jo, takže jo. Jdeme ukrást technologie, máme 60%. Možná tím nakrkem trpají zlíky, ale zase tím nakopneme
Zase tím nakopneme trošku náš výzkum. My tady máme, jo, chceme pohybový dosah a potom oblehání. Obleháme dost. V téhle té fázi hry 85. tah, všude všichni mají hradby, všude všichni staví opevnění. A my to z nich musíme dostat, teda je musíme dostat z toho opevnění, chudák. Tak fajn, takže tady je žádný útok, jakože neproběhnu úplně, jo? Dobře. Jdeme sem. Vzhledu do bitvy, je tady jeden hříšský kapitán, pár šermířů, kušníků. Viděl jsem tam halapartníky, na ty si musíme dávat pozor. Zvlášť pokud budou na hradbách, tak tam nechceme poslat naše terrorgeisty. Wargeista ještě nemáme. Tady máme úplně vyplň, tři kostlivce, nebo jedni kostlivce jako piníky, dvoje válečníky a jedny zombie. Kanone futr jako hadra. Ti zombie se ani nestihnou dostat k hradbám a možná bude po boji. Možná. Pistoleros, ne, to nejsou pistoleros u našeho nepřítele, to jsou průzkumníci. Ti mají už trošku lepší kvéry. A ještě tam je potom ten třetí leva s granátama. Zahájit rozmisťování, krásná mana, to snad ani nemůže být lepší. Zahájit rozmisťování, použijeme naši klasickou tu taktiku, která se zkrátka vyplatí. Jo, vrejty dáme na hradby? Ne, vrejty jsou rychlí. Vrejty jsou rychlí, to znamená vrejty. Teď nejsme ve hvězdné bráně, no jen tak. Vrejty půjdou pěšky, protože se tam dokážu dostat rychlejc. Že to dám úplně takhle, půjdou jenom tady do těch, ne, podle mě půjdou stejně do těch tří věží. Takže jdeme tak. Dáme vás tady trošku dozadu, teď. Vy jste kanone fitter, takže můžete jít trošku dopředu. A dostanete se kam potřebujeme, tady musíme jízdu zachránit, asi jo. Asi by bylo fajn, ale stejně potřebujeme ten draky. Tak, Vargufa pošleme na bránu, ten by to mohl dát. Kryptové hruzy létající skvadru zde švihneme na ten moždíř, jo, a zase, když to vezmu a útočím ručně, tak ukazatel síly je brutálně v můj prospěch. Proč mi to neukážete? Je moment, tady asi nepůjdem. Tady ne, takže změna. Tady se vejdou dvě věže. Tři, oho, počkat. Se vejdou tři věže a tady, aha, tady se vejdou taky ty věže. Dobrá, takže to jsem trošku podcenil. Tady dáme jednu, tady dáme dvě. Tady dáme taky jednu. Super. Vezmeme vás, půjdete sem, tak nějak rozumně. Vargův do brány. Vrejti, ti to tady můžou vyšplhat. Jo, můžou. Vrejti, pojďte to vyšplhat. No a to je zatím asi všecko. Máme našeho kouzelníka, máme tebe, ty to můžeš říznout tady, úplně v klidu. Tak a ty můžeš vylézt zde. Jo, máš docela dobrý bonus zde a ty vylezeš tady. Tak pojďte, není čas, ztrácete čas, to je co? Jo, to je posíla. Posíla se bude hodit ve středu. I ve čtvrtek by se hodila posíla. Jo, oni to tady hlídají, ale halapartníkem. Tady bychom mohli. Mohli bychom naletět. Pistoleros jdou po vrejtech. A to pozor, musíme potom jim tam hodit nějaké to léčeníčko. To, že umírají kostlivci, mě netrapí ani dost málo. Upřímně tady toto. To mě nezajímá. Ježíš, ale moždíř nám tady docela valí po té věži. 4 poškození, pak ji zničte. Nevím, jestli se mi stalo, tak nějak rozumně, abych zničil něčí obléhací věž. Jo, to těžko říct, jestli se mi někdy povedlo. Víte co, jako mohli byste, nemuseli byste tady úplně stát. Ale mohli byste zkusit vylézt tyhle hradby, tak. No, dáme v rejtu mlečit, nemůžeme, aha, lezeme na hradby. Doufám, že budeme moc kouzit na hradbách. Můžeme, takže dáme v rejtu mlečení.
Jdeme do nich. Víto. Jsou tyhle, ale pak ty jsi fajn. Ty teda... Ty máme nějaké... Tady bychom potřebovali moc možná. Super, ale... Vargejsti si poradili zde. Tady nejsou kupiníci ani halapartníci, takže to švihnou na tuhle tu část. Jo, to je tam trošku zbytečné. Vlastně, tak tímhle směrem. Tady už nejsou žádní ochránci, ten 88, ty tu bránu umíš, počkej, to je fakt. Další léčení můžeme? Nemůžeme, 5 vteřin. Tak se možná použil už v době. Tak léčení tady, nemůžeme, a jasně, nemůžeme. Že nemůžeme mlčit. Dobrá. Vezmeme vás a zkusíme se jemu ty pistoleros, protože... Říkám pistoleros. Víte, co myslím. Tak, ty pojď sem. Vy, to budete taky asi tady. Tady máme jednotek víc než dost. Super, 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 super. Tak to sejmem. Máme tady šéfa přízraku. Potřebujeme zlikvidovat ty hala... A počkej, moment! Just ne, máme problém, tady je nejvíc lidí. Já jsem si říkal, že tady těch halapartů mám nějak hodně. Tak, poskyvci, pojďte pomoct. Super, co ti... Jo, vargejstí úplně tiská, tady sejmete tohle. Nějaké to léčení potřebujeme, na koho, kdo nám tady nejvíc chcípá. Tak, tady zda není schopná jako moc bojovat úplně na blízko, jo. Ale tady nás dobře jako utlí a za... Tady nás dobře. Tak, pojďte pomoct. Tady máte, jo, vy tady máte, super. Tak, výborně. Jo, pojďte sejmout tohle, potřebujeme zlikvidovat. Tady můžeme kouzlit na tebe. Upírka to má taky, takže hodíme double. To je největší svinstvo. Double Spirit Leash, ten kapitán pojede dolů jak papír za chvíli. Si naprali svoje. Tak super, super. A vy jako co tady blbnete na těch hradbách? Pojďte sem. Halapartníci, tady potom vpálíme s Vargulfem, ten má regeneraci, ten vydrží. Hele, ale upíka dostala přes držku. Missis. Snížíme jim obranu. Auto. Pecka. Ale partí si drží, teď to právě jednotka je mám rád. Bohužel, útok ze zadu. Z nezajištěného týlu je na ně moc. Ukončíme bitvu, rozhodné vítězství, to rozhodně. Ztráty pro upíry skoro neexistující. Zabrali jsme nové město a teď to můžeme vzít obchvatem na sever. Můžeme to vzít obchvatem na sever. Potřebuju tady doverbovat nějaké jednotky. Vrejty. Jedny vrejty, obou ručáky a terrorgeista, abych měl komplet partu. Terrorgeista ještě nemůžu, na to potřebuju vylepšit Templehof. Na level 5. Jo, na to jsem možná šetřil peníze. Tak jo. Našetříme znova. Prachy budou, my nebudem. 3000 vyplní, dáme to jenom obsahy. To je pro nás naprosto super. Talabekland je náš. Tak to, dějte se. Naprostá parádička, máme tady i nějaké levely, 9. Jo, jo, ty jdeš kletbu nemrtvých a tím pádem, když kouzlíš, jasně, ty tím pádem, když kouzlíš, tak to tady drtíš. Fajn, vysání života, to bychom si možná taky, ale chlape, ty můžeš tu manu úplně sosat z toho éteru. Vysátí života, divoké srdce, všecko nám dává magii, všecko nám dává prostě tohle. Magické rezervy, uzemňování, kletba rychlostí. No ta kletba není úplně top, ale černé slunce, nebo purpurové, OK, podle mě je to černá. Já jsem sice barvoslepý jako krtek, jo, ale tohle je černá barva toho slunce. Uzemňování a tak.
Samozřejmě chceme i vylepšit armádu, ale ty máš před sebou ještě zářivou budoucnost a zombie draka na level 22. Pojedeme jasnou hvězdu, nebo co? Nebo jo? Pojedeme jasnou hvězdu. Hvězda jasná. Tady jsem... 4, no tady mi chybí... Tady mi chybí jeden bodík a budu moct dát temnou ochranu. Víte co, já si tu temnou ochranu dám, protože přece jenom... Tohle je takový hybridní hero. Na tom zombie drakovi to bude těžký zabiják. Tak chci mít možnost... neumřít. Fajn. A co tady? Co tady? Tady to vypadá, že máme velké meče, hromadu tady kanonu a všeho, jdeme na to. Já tady nechci čekat ještě další dva tahy úplně. Mám sice jenom dvě věže. Obléhací. Ale zase tady jsou ti chlapci trošku jako nasekaní, jo, takže... Lovec čarodějnic, tady mají dobrou partu hrdinu. Lovec, to je, počkat, tohle je co to uprostřed? To je mák stínu. Tam nenajedu ani vyšší. Tak. Šedý čaroděj, Gandalf. Toho jsme měli, myslím, za říši, ne? Měli jsme Gandalfa? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že tam nějaký Gandalf se pohyboval. A nebo to bylo v jiné kampani. Přemýšlím, kdo má ještě šedý čaroděj. Jakože fakt. Název. Šedý čaroděj. Moc jich asi nebude. Zase 30. Nemáme na to nějaké bonusy? Tak jo, tady máme teďko dvoje hradby, to znamená, je tady prostory pro obchvat, což asi bude jako fajn. Zjistili jsme, že Vargu v bránu umí docela roztřískat. Správně. Ve věžích musí být two-hand kostivci, protože nemají štít, takže víc trpí na palbu. Tak, vy půjdete sem. To. Za ně dáme normální kostivce, za ně dáme vrejty, za ně dáme jízdu, ta půjde úplně do boku, vás možná pošlu taky do jiných hradeb. Vargulf. Moment, jak to uděláme? Tady je jedna brána a tu já vlastně bych rád rozbil. Karku. Jak moc si myslíte, že tenhle ten pekáč může rozbíjet bránu? No moc ne. Guys, máme všechno. Máme to nachystané. Tak a teďko to jenom musíme rozdělit. Ty jdeš sem, klasika, ty jdeš sem, OK. Máme kostlivce, kteří půjdou tady tak nějak. Všichni jsou tady, super, naprosto. Máme vrejty, které pošleme možná sem někde. Tak. Máme jízdu, ale já to dám asi roztřískat hele s váma. Takto. Vargulf, ten to půjde rozbít tady. Má regeneraci, tak přežije nějakou tu palbu. Vy. Čaroděj. To je čaroděj ohně, ne? Jasu. Jasně, takže oni tady mají víc... Koukáš si na tu stranu, odsud nepřítel, vážně nepřijde. A jak to uděláme? No naskočíme tady, plus... Ty půjdeš asi švihnout po někom... plamenem, takže zatím pojď sem. Jízda, ta půjde tady touhlenstou branou, ale nenecháme je rozbíjet, protože víme, že to nefunguje. Že se bugujou, všichni mají svoje rozkazy. Vlad nemá ten. Takže nekromant, ten to jde bufovat tady, aby se všichni léčili. Pecka. Ty, protože to děláš úplně stejně, tak jdeš sem a budeš všechny léčit plus všechny zraňovat. A Vlad půjde tady a pravděpodobně ho pošlem na hradby. Výborně. Všichni mají své rozkazy, všichni frčí jdou tu. Velké meče, super, tady to je fajn, jestli vrejtama vylezeme, tak bychom se mohli dostat k těm... Mortals, ale možná je tam nechci úplně posílat samotné, hledá s leteckou podporou. A už to po něm bijou. Tohle jsem třeba za Norsku dělal s vlkodlakem a s agentem. Tohle jsem třeba dělal s vlkodlakem, protože... Moment. Tam, dokážeme tam projít skrz nebo? A už jsem přizavřel některé, dobře. Tak fajn.
Jo, hlavně si vylezt tady, chudák. Tak, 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 pojďte, pojďte, pojďte v rejtí. Na hradby. Na hradby. Dobře, tady to dáváme docela spoko. Pojďte, maka, oni má koule, oni má koule. Prosk. Nejhorší je, že když máte regeneraci, tak jste slabí proti oni. Ještě jsme na někoho zapomněli. Jo, moment, ha. Teror. Tak, pane Teror, na co vy to prsknete? Kam vy to švihnete, ten svůj... Kam vy to dáte, ten svůj plamen, než se vrhnete? My jsou všichni na hradbách normálně. Ale jako úplně všichni. Halapartníci, ok, to netrapí. Tak. A co vy? Vás můžeme dát léčit? Můžeme, takže dáme si nějaké to léčeníčko. Ok, valte nahoru, chlapci. Vlady na vrchu, takže buff, to je co? Rovnou zvučit zraní zatím nepotřebuje, debuff. Viděl jsem tady někde agenta, viděl jsem ho. I see you. Čaroděj Yasune, teď chci toho vedle. Ostatní čaroděj nic, na tohoto švihni. Tohle dej na sebe. Vlad nemůže umřít s tou odolností, co mu jako dávají jeho věci. Bez šance, aby Vlad umřel. Fakt to nefíle. Tak, teď bychom potřebovali ale vás. Tebe švihnem sem. Můžeme na ně hodit léčení? Můžem. Nezapomeňte, vždycky jak nekromat něco léčí, tak se léčí celá naše parta. Parádička naprosta. Jo, počkat, tady ty pistole rozpotřebnu dostat. Protože nám jdou pouhle i teď. Prčic! Viděli jste to? Viděli jste to? Tady nám něco 100% chcíplo. Dobrý. Pistole jsou dole, co ti říští smetáci. Říští smetáci jsou tady, tak je třeba taky sejmo. No jo. Tady se bojuje udatně a urputně. To je fajn. Vlád je tady s tou svojí partou, to je taky fajn, ale ty... Kde půjdeš pomoct? Tady, ty pistoleros, nebo ne, tady je velký chuma, tady to naběhni. Mohl jsem dát ještě dech, pokud to nestihnu. Tak, tady máme docela dobrou partu. Tady jsme rozbili bránu, tady nám někdo střílí po rytířích, a sakra. Oni se tady dali kuštíci dokupy. Tak jo, tady máme docela v klidu. Vidíme, jestli tam dostaneme. Ten Vargův. Už to tady rozmlatil taky? Ale jo, rozmlatil. Takže pojď, sice tady jsi sám, no nejseš. Pošleme tady ještě Morris Engine. Pošleme tady pana Necromanta. On sice není úplně jako bijec, ale něco zabije. Něco zabije na té svý kárce. Tady musíme sledovat ty hapka všude. Občas jen tak jako decentně, tady zrovna tomu, kdo chcípá nejvíc. Můžem? Aha, počkat. Jo? Ale tady jsme to nějak celé rozbili, ne? Už jakože co? Jím pomoc, tak jak to tady vypadá? Tady to je taky v klidu, tady jsme to taky rozmatili, to znamená vedem vás. Valíte tady. No se stejně zdá. Dejte se, prostě umře. Ztráty. Žádné kritické, vůbec nic. Tady jo, ještě se to sice jako mlátí, ale pošleme tady tuhle partu. Pošleme tady tuhle partu, vás pošleme ještě nahoru, aby to nahoru nebylo. Smrt z nebes, rytíři, tady sice trošku chcípáme, co to náš řekl, může léčit? Ne, nemůže, protože
Ale tady jsme to vyhráli, takže zhůru na střed. Tady jsme to vyhráli tak. Tak, město jsme dobili. Zničili jsme armádu, která v něm byla. Hromada agentů nepřátelských umřela. Samé pozitivní zprávy. Ukončit bitvu. Tak. Tíhle si ani neškrtli, chudá kryptové hrůzy, 0 killů, 112, 143, parádička. Oni kryptové hrůzy a Wargeisti, tam je mezi nimi docela rovnítko v tom, jak jsou použitelní. Je to obrovský damage s malou obranou, bez zbroje, takže náchylný na střelbu. Jo? Musíte to podporovat něčím, ideálně pěchotou, nebo tak. Proto já té pěchoty mám tolik. Ne proto, že by se mi pěchota ve všech hrách líbila, jako že bych jí dával přednost. Ne. To jsou čistě praktické důvody, abych mohl podporovat svoje monstra, na kterých opravdu záleží. Takže, dostali jsme další dvojku. Obsadíme město. Patosti jsem tam viděl, že jsme mohli vyrabovat. Nepřítel do zabit. Všichni jsou už mrtví, Dave. Wow, krásný to důl, krásná to slévárna, hned nám stoupí všechny aktiva akcie, tebe rozbít, nepotřebuju, děkuji. Hned si udělám rychlost výzkumu, to prostě hned. Hradby. No, a ten zbytek posléze. Tak, máme ještě 9000. Jsem nečekal úplně jako Averland. Já nevím, já mám takový hloupý zvyk vylepšovat ty města abecedně od zhora. A pokud města, na kterých záleží, jako tady východní a západní Sylvanie, když tady to máme vylepšené už max, ne? Just ne? Jo, tady už máme top. Západní Sylvanie je totálně vylepšená. Dokonce jsme byli schopni dát 16 000 za dvorní síň, nebo kolik to stálo, určitě hromadu peněz. Takže mi chybí západní Sylvánie, to je zde, ano, já vím. Je to naše domovina, tady ve Schwarzhafenu jsme začínali. Jsou tady rodové hrobky a všecko, kdo ví co dalšího. Jenomže, hold, je to západní Sylvánie a v ABCD na konci. Tady chci zabrat Zavastru. No, ještě tady s tebou půjdeme do Mosazné pevnosti. Tady jsem nedal leva, co? Kostlivý kuň v plné zbroji, hrdinský smrtící úder. Jo, když už, tak chci plnou zbroj. Nebudu si plitvat, dáme výcvik, ať se nám to tady všechno vylepšuje. 700, to bude narůst, jo, 100%, ale já za stolik růst to nepotřebuju. Rostou mi ty města tak rychle, že mi to nejde pokrývat. Plus, můžu si dát vyhlášku. Ale jo, tady si dám narůst. Tady to ještě využijeme. Vyhláška narůst plus 20, pohoda. Benchy tady stolkuje ty nepřátelské armády, ale tady všude, jděte se. Tady všude jako mrtvo. Nevím, kam šli. Dáme si prohledávat ruiny? Můžem to? Jo. Já nevím kam šli, ale mám takové těžké podezření, že tady někde budou prudit skavení. Tak. S Vladem půjdeme na sever. Tady Norden máme trošku z ruky. I tu Mosaznou pevnost máme z ruky. Jak to uděláme? Kam se stáhne tenhle chlápek? To mě zajímá. Takový obrovský pavouk, taková odula. Kdo máte arachnofobii, tak se nedívejte. Jsem měl říct asi dřív, co? Konfederace, je to tady. Konfederace trpaslíků s klanem Angrund. Klan Angrund to projel a byl pohlcen trpaslíky. To znamená, jestli po nás půjdou, tak to bude úplně ultimátní mega válka, do které se mi moc nechce. Ne, že bych nerad válčil proti trpaslíkům, to mi až tak nevadí. Já nerad válčím proti trpaslíkům v horách a ještě navíc, když tam mají pevnost. To je kombinace, která mi nedělá dobře. To fakt jako úplně nechcete. Hej! Neříkal jsem to zrovna. Zrovna jsem to říkal.
Zrovna jsem říkal, že trpajzlíci, že s nima nechci válčit. Fakt ne. A co se stane? Válčím s trpaslíky. No dobrá, tím pádem odvoláme tedy naše severní tažení s... Jak to udělám? Potřebuju dorazit tady tyhle chlapíky, jako nepotřebuju, ale chci. Plus potřebuju zabezpečit severní hranice. Nějak. No jasně. Mousilon padl. Rudý kníže je mrtvý. Proč trpa... Ne, říkej, je to jedno ukradení technologie, oni jsou v první v síle teď. To jedno ukradení technologie vás tak nakrklo? No, tak jdeme pomoct dorkům, co já tady vymyslím. Musíme zkouknout hranice, jestli tady máme nepřátelské armády někde. Zatím, ale. Pokřivený měsíc ještě jede. Dobrá. Tak možná. Tak, tebe tady můžu poslat dolů, ať to zabezpečíš a s Vladem budeme kempovat na severu, nebo půjdeme na výpravu tady do Karak-Izor. Tam, no, úplně nechceš. Lamači železa a další takovýhle hnusáci. Tak jo, jak to uděláme? Chtěl jsem druhou armádu poslat na sever, ale to teď je pase, že jo? To. Zkusím polibek? Výborně, polibky potřebujeme sbírat. Tady už máme úplně všecko dole. Dáme ti pekelného oře, nebo noční můru v plné zbroji. Pekelný oř je ten letající, jo. Hlad. To asi můžem taky. To. Ono je to v podstatě jedno, jo. No ale tady máme armádu, Kiltuzar má level. Takže pane Kiltuzary, vám dáme co? Máš 19, tady, na Gašu v pohled ti vylepším. Tak fulku dva. Tak jo, jdeme sem. Jdeme do mosazné pevnosti. Jak ty hory proš? Dobře. Musíme stely. Dobře, takže změna. Ovládnout zajatce. No, přejdeme na naše území. Tak, tady se krásně dolečíme a dobijeme tady další město. Jo, tady toho je víc. Tak fajn. Tím pádem je to jasné, tady druhá parta jde dolů. Jde dolů a trošku, asi tady posekáme trošku ty pajzly, ať si jako nemyslí o sobě nic. Vylepšíme si Templehof. To je teď naše mám nějak hodně peněz, ne? No tak ne, Drakenhof ještě není komplet. Ještě tady chybí toto, smrtící stroj, tak jo, 15 000, vypláznem to, dáme to. Už nepotřebuju růst, takže ruším tohle. Vylepším pekelný oheň, ať trpaslíkům trošku zatopíme, protože to rozšířuje upíří nákazu i do sousedních provincií. No a to je vše. 28 000, no nemám... Nemám teda moc, ale Bretonie, s Bretoncema jsme na tom docela dobře, takže tím pádem... Ne, bez obchodní dohody... Obchodní dohoda s Kislevem, výborně. Kislev má poslední město a je docela rozbitý, ale... Ještě nám chvílku je schopný posílat 700 zatah. A teď, když ho nechceme zničit, protože prostě nechceme, no. Zatím. Jo, benší. Mrk. Jo, nemám prachy, aha. Tak fajn, tak příště. Co ten nekromant? Ten je zde. Nekromant bude tady.
Nekromant bude tady, jde na průzkum, bude nám špionovat, odkud se blíží trpa armády, jestli od někud, Alno, přesně tady to jsem viděl. Velkokrál, 17. level. Armáda, dlouhovousáči, válečníci, rangeři, gunners, nějaký ti vrhači goblinů jako proslulé jednotky, tady nevidíme. Ale vedle je orčí armáda, ta nevypadá špatně. Ta fakt nevypadá špatně. Černí orci, jedna z top pěchot. Ukrás zranit. Hele, dělá nekromant i krvavé polipky, to musíme vyzkoušet. Jestli i nekromant dělá krvavé polipky. Vy máte ještě někde město? Absolutely not. Diplomacie Ostenmark. Jo, mají. Aha, tady a... Kde mají to druhé? Kde by mohli mít to druhé? Těžko říct? Nevidím. Dobrá, to znamená, tady se nám objeví brzo nějaká armáda. Já jsem na to úplně zapomněl. No jo, Kyslev má ještě pevnost Jakova, dobré, tak to jo. To ještě chvíli vydrží. Tady se verbuje jak o dušu. Pošleme tam upírku, nějaké polipky potřebujeme schrastit. Začneme rabovat trpaslíky, no. Já jim zkusím ty města úplně jakože vyplnit, spíš než obsadit. Ať si to můžou zabrat orci, když tak. Já si nemyslím, že by orci po mně šli. A já... zase. Nějaké asi legendární provincie nebo něco si zaberem. Protože tam můžou být pro nás budovy, kovárny a tyhle ty věci. Co nám dají bonusy? O, vyhlášení války. Jo, tak chaosaci zmizí na sever a jdou teď po Norsce. Tak to je vtipné hodně. Akorát vítěz se vynoří z hlubin severu ještě silnější než byl. Což bude zajímavé. Ostland. Tak. A tady přišli o město, chlapci. Tady přišli o město. Takže buď jim to sejmuli skavení, anebo chaosáci. Tam se dostaneme. Ona ta válka s trpaslíky úplně v klidu může být taková jako studená válka, víte co? Že jako s klanem Angrund. Prostě jsme na sebe naštvaní, ale... nikdo nebude schopen na toho druhého zautočit, aniž by se sám úplně rozbil. Dohoda na útočení? Jo. Lidně, nemám problém. Nemám problém, ani nemám touhu vás... likvidovat. Tak, nájezd, blablabla. Vladová armáda. Já chci tu upírku, ona potřebuje trénovat. A, ale tak, tak jo, jdeme sem. Tohle dobijeme schodu, tak říkajíc. Obsadit. Zbourat kovárnu, postavit hradby, jo. Tak, upírka vidí agenta, jde sem. Banshee vidí agenta, ale Banshee jde prohledat trosky, jestli tady jsou skaveni nebo nejsou. Jo, jsou tady skaveni z klanu. Tak jo, to musíme pozjišťovat. Jo, já si tady poodkrývám ty trosky, jestli jo nebo ne. Chci to prostě vědět. Chci vědět, jestli tam je volno, nebo můžu tam poslat, že jo. Kdyby tady bylo volno třeba, tady je legendární město. Ale když tady nebude volno, tak tady nemůžu poslat svého hrdinu, což bych mohl vyslat. Je to druhé město. Zavastra ne, Zois... bude někde tady na... jo, to je to na severu. Nevím, jestli úplně chci. I tady mají město, ale našel jsem je. Našel jsem je, tak jo, moment. Zkusíme si naverbovat někoho.
Disciplinovaný. Lamíska pokrevní linii je. To je čaroděj. Taky čaroděj, to jsou všechno čarodějové. Tak jo. A tu mám. Jo, já vím, kdo to je. To je ta borka s naší... Já jsem úplně zapomněl, že tady máme někde nějaké město. A dáme ti disciplinovaný, proč ne? Naštěstí u upíru nemusíme řešit věrnost. Takže super. Na tu mechaniku nemám moc rád. Jako chápu ji? Nemám s tím problém, ale nemám ji rád. To je taky v pohodě. Tak, tady máme, jo, tady máme level pro upírku. Ta si dá, ta si dá. Ta si dá zkázu a temnotu? Ne, sněď duše si dá možná. Ta si dá sněď duše. Rozklad vlastní dušičky prťavé. Teda ne její, nepřátelské. A je to plošňák. Tolik, tolik věcí, co můžeme stavět. Jako fakt hodně. A tak málo peněz. Tak málo peněz. No radši všude narvem hradby, ať nám to jen tak nedobijou. Tak teď jsem se rozhodl stavět tady, no, tak co už. A tady akorát... Moment, tady nemám moc věcí, co můžu postavit. A dávalo by mi smysl. To znamená, pojedeme asi i hradby, protože můžeme, ale nejdřív. Jo, tady rychlost výzkumu, to je 10, plus nějaké prachy nám to vrátí. Tak. Pořád nevidíme žádné. Ty, já bych mohl dát zrychlený pochod asi i. Pořád nevidíme žádné trpajzlíky. Tak jsem to chtěl říci. Mohli bychom je vyštípat tady z téhle z té strany. To znamená změna plánu. Jo, změna plánu, půjdeš sem. Vyštípeme po Karakhirnu. Myslím, že to je Karakhirn, ne? Jo. Veškeré pozůstatky, veškeré záznamy vymažeme. Nic nebude. Tak a tady můžu nacpat. Toto. Jo, zatím jo, a potom ještě i ohřívadlo s ohněm. Ale s veřejným pořádkem nemáme problém. Tady se nám dodělá výzkum, moment. Jo, ještě prachy, pojď sem. Ale trpaslíci podlíky brutální protiútek. Jakože brutální protiútok. Vyštípali orči armádu, no tak doufám, že Gringor má ještě něco v rukávu, ale nevypadá to, že by trpajzlíci byli nějak moc na jihu, sice tady je ten klan, tady ne, Azul. Ale ten by to mohl by se na to vykašlát a bojovat, oni tam mají nemrtvé, oni mají spoustu svojich starostí, si myslím já teda. Tady máme bitvičku. Tady máme bitvičku a já potřebuji vyměnit ještě jízdu. Aby tahle armáda byla kompletní, no a potom tenhle stroj vyhodit a dát tam obyčejný, jo. Jednotky, tohle je pro případ nouze. Pro svoje jednotky, naučil jsem se je tak používat. Jsou silnější než normální jednotky, jsou, mají speciální schopnosti, vlastnosti, lepší morálku, útok, cool jméno, vypadají trošku jinak. Ale, je to kolik, 10? Každý má minimálně 10, myslím pro svůj jednotek, ne? Nebo 8 minimálně. Teď koříši přibyli nějaké proslulé jednotky, tak je to záloha, kterou můžete lusknutím prstu, neumím luskat prstava apropo, naverbovat kdekoliv, kde potřebujete, a pokud tam máte hradby, tak vám to posilí obranu, že se třeba ubráníte a o to město nepřijdete, a nebo způsobíte nepříteli takové brutální ztráty, že vám nedobije druhé město a můžete zahájit protiúder, nebo se tam stihnete dostat s armádou, cokoliv. Proslulé jednotky budeme používat tímhle tím způsobem. Teď za říši v té nové kampani, jak je expedice loveckého maršala, tak si budeme moct, myslím, nahrabat i docela dost záloh přes tu pomoc říši, což je úplně, to mi přijde strašně, strašně silné mi to přijde, popravdě. Kdybyste třeba hráli
kampaň proti sobě ve dvou, tak ten člověk se dostane jak strašně rychle k jednotkám, se kterými vás rozseká. Tam jsou velké meče, jízda, kdo ví co. Jo, máte třeba těžší star, že po vás jdou ještěráci, objevují se vám tam ty ještěrácké armády, teda to se mi objevila jedna. Zatím se mi objevila jedna, nepřátelská armáda, tak. Tam nejsme schopni dojít, aha. Tady se objevuje furt ten jeden kapitán, jo. Ready. Do not betray me. Tak já si na tebe nafarmím nějaké ty polipky, proč ne? Prohledávání trosek. Jo, jsou tu zase, jsou tu. Skaveňáci. Já bych se s tím mají kamarádil, já mám skaveny rád. 17. level a ještě to není nesmrtelnost. Já mám skaveny rád, fakt, že jo? Tak, tady máme našeho dalšího chlapíka. Ale si budeš kempit u Várnických kopců. To je taková dobrá pozice. Úspěch, super. Ono se to nesčítá, ale ta doba, po kterou ten bonus mám, ono to myslím jde vidět u toho reklamanta tady, tak se zvedá. Že to nejsou dva tahy, ale 4, 6 a tak. Takže fajn. Jak jsme na tom s časem? S časem jsme na tom samozřejmě blbě, takže si dohrajeme tenhle ten tah. Což dohrát znamená posunout jednu armádu. A jestli nevypadneš, tak tě sejmu. A vy jste jo, hele, oni vyštípali upíří pobřeží. A tohle z toho vypleníme, tady je svatyně zabíječů, to tady nebudeme trpět, takovéhle věci. Jo, nemají, oni to přestavěli. Měl jsem pochybnosti, jestli AIčko přestavuje města, ale přestavuje. V momentě, když tady byl ještě Karakhirn, tak tady měli svatyně zabíječů, aby aspoň na tom třetím levelu mohli verbovat nějaké rozumné jednotky. Což zabíječí jsou víc než rozumní, jo. Tady si můžeme dát náklad na udržování pro všechny hrdiny, to úplně nechci. Náklad na udržování pro všechny jednotky mi zní mnohem lépe. Zkušenosti pro všechny vojska, já mám no, ty. Jo, tohle z toho nepotřebuji vůbec, v podstatě teďko to mi zpřístupní silvanské střelce z ručnic, takže pohoda. Ne, líbí se mi toto, 10% nákladu na udržování vojska, to se mi hodně líbí, takže šetříme 12 polípků. Dobrá, to zase není takové téma, 12 polípků je v pohodě. Agenti? Agenti, jeli, tady máme level, 22. 22, dáme ti, kdybychom někdy potřebovali nasadit tě do boje, tak to. Wow, mrkejte na to, Mosta zná pevnost. Není tady velká posadka, protože tady nejsou hradby, ale je tady tenhle ten Čičmunda, tenhle ten chlapíček. Tenhle borec, jo to, jsou to, jo, to je ten nový generál. To je ten nový generál, Mr. Lovčí, lovecký generál, masakr. Nečekal jsem, že ten update se promítne už i do rozehrané kampaně, kolikrát to nefungovalo, ale to je jenom přidání nových jednotek, to není změna začátku. Myslím si, že expedici tady nemáme, v Lustrii. No, jo, takhle. Že tady expedice není. Kde oni budou začínat v Mortal Empires? Tady někde, že? Jo, vy zase nevidíte výšku. No prostě uprostřed obrazovky. Momentálně. A já jsem ani nečekoval, jestli už to fixli nebo ne, ale myslím si, že ne. To mě tak rozčiluje. No a teďko tady máme hromadu peněz, které potřebujeme hromadně utratit. Tak. Co potřebuju postavit v Tempelhofu? Říkal jsem, že tenhle ten barák. Jo, mám tady na upíry. Ty nepotřebuješ žádnou special budovu. Tady ty taky ne... Jo, ty potřebuješ tu upírskou. To znamená, z vojenských budov mi chybí v tahle, v provincii. Tím pádem mám tři stavební pozice. Zapovězená knihovna je jedna pozice.
Ještě mám dvě. Ještě mám dvě. Na prachy. 200. Tady tohle dává 200, tohle taky. A stojí to přitom hromadu o 10 000 a tohle jenom, ha, 3. Že se to mnohem rychleji splatí. No a potom tu pátou se rozhodneme, buď tady dáme obranu, což bychom mohli, pohybový dosah v kampani tady nemáme. Můžeme to tady dát, to je pravda. Ale zase to můžu dát i sem. A tady bych mohl dát na benchy, a mi to zvedne i počet benchy, jo, to mi zní jako dobrý plán. Tak jo. Mám ještě 5000, co s tím? Middle, tady něco můžeme, jo moment, ale já tady mám někde město, tady toto, že a nemám tu ohřívadlo, ohřívadlo, aby nám nebyla zima, tak to uděláme takto, tady můžeme stavět ještě někde něco. Ok, já samé malé věcičky, Tala Backland, tady můžeme postavit, takto, jo moment, ne, takto, ještě máme dvojku. Ještě máme dvojku, no tak ji vrazíme sem. Tady to uděláme taky. To jsou stovka k stovce. To se přidá. Jak se říkalo u nás. No nic, hoši. A holky, pokud teda tady nějaké jsou. Pokud jsem se díval na analýzu, tak 4%, ale to se bez tak někdo dívá na účtu od mamky. Nic. Dneska konec. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.